Vítejte u Čakovických zpráviček. Rada městské části schválila smlouvu o spolupráci s tělovýchovnou jednotou Avia Čakovice. Ta získá od radnice přes 2 miliony korun na další tolik nutné opravy sokolovny. Městská část bude moci na oplátku využívat sál sokolovny v dopoledních hodinách. To se hodí zejména základní škole, která kvůli výstavbě další školní budovy dočasně přijde o tělocvičnu. Podrobně posoudit technický stav budovy mateřské školy v Třeboradicích. To by měla studie, kterou nechává vypracovávat radnice. Odpovědět by měla na otázku, jak do budoucna nakládat s nejstarší školní budovou na území městské části, která vzhledem ke svému stáří potřebuje opakovaně opravovat. V brzké době se bude dělat strop a také je třeba vyřešit vlhkost v suterénu. Příprava projektu sklidnění Třeboradické návsi stále pokračuje. V současnosti například radnice schválila směnu pozemku s farností, aby mohla posunout a přeměnit tvar zatáčky u kostela v téčkovou křižovatku, což je součástí projektu. Směněné pozemky mají shodný počet metrů. Proměnou projde část náměstí Jiřího Berana, konkrétně ta asfaltová nad schody, kde je největší počet laviček. Místo starého asfaltu tu bude ušlechtilejší dlažba a počítá se také s úpravou zeleně. Rada už vybrala dodavatele. V souladu s územním plánem postaví developer v lokalitě u stadionu obytný bytový soubor. Rada schválila dokumentaci pro územní řízení. V rámci soukromého projektu zde vyrostou 3 nové bytové domy s podzemními garážemi, 10 rodinných domů a třeba také komunitní centrum. A to je od nás pro dnešek vše. Tak na viděnou, zase příště.